Takže ahoj! Vítáme vás u našeho dalšího videa. Tohle video bude giveaway, takže pravidla. Takže ještě bude trvat 2 týdny a pravidla. První pravidlo dát odběr tomuhle kanálu, druhý pravidlo dát like na tohle video, aby jsme věděli, kolik se vás zúčastní. Třetí pravidlo napsat do komentářů svůj e-mail a čtvrtý pravidlo napsat do komentářů pozitivům a negativům k tomuhle kanálu. Takže já začnu. Jinak můžeme začít. Takže nejprve tady máme teda 2 takovýhle vzorečky. První je od Garnieru, je to, na to nevidím, intenzivní hydratační starostlivost Garnier, Tohle tělové krémové mléko. tady tohle to je regenerační tělové mléko, 10% urea. No prostě nějaký další regenerační tělové Tělové mléko mléko. a pro intenzivně suchou a šupinatou pokožku a občas svědící. Šupinatou. No to tam je napsaný. Takže takovýhle 2 nějaký hajzlíky. Takže za další tady mám řasenku. Je to od New York Color, má strašně velký objemný štěteček. Takže Kartáček. kartáček. Takže takhle. A pak další, tady jsou krystalické linky od Essence. Takže takhle. Takže potom dál tady máme tyhle třpytky na nechty, jsou od Essence a jsou to 3D perle. Je to 0,8 IMSu Glamour. Abyste se nedivili, proč to nemá krabičku, tak je to z toho důvodu, že ta krabička byla hodně zničená, tak jsme vám to tady jenom takhle nalepili. A potom další, tady jsou takovýhle nějaký si Náušnice. žlutý náušničky, takovýhle. A na tom kartonku je napsáno Makeup Channel, jakoby náš kanál. Takže takovýhle žlutý. Takže za další tady mám taky náušnice, jsou tam 2 na jednou kartonku. Jak vidíte, jsou tam modrý a takový narůžovělý. Na tom kartonku je opět napsáno DIY Makeup Channel, takže to je náš kanál. Pak za další tady jsou 3 náramky, jsou tam je tam fialový, červený a oranžový. K tomu je přidán prstýnek Love. Takže takhle. Potom tady je teda takovýhle vzoreček malinký voňavky nebo parfémku, je teda zadělaný, ale je ho tam strašně málo, což se celkem jako divím, ale prostě je zadělaný. Takže tak, a to by bylo teda všechno. Giveaway bude trvat 2 týdny. Takže se určitě připojte, budeme strašně rádi. A ještě jednou teda ty pravidla, takže za první like, za druhé odběr a za třetí napsat komentář, třeba e-mail a pozitivům a negativům k našemu kanálu. Takže tohle je bylo všechno a zatím ahoj! ahoj.